Matuši, v zápase s Olomoucí tě stihla taková nepříjemná záležitost. Měl jsi zlomenou zánártní kost. Jak probíhala ta doba léčby, co ses nepřipravoval se Slavií? Tak prvé 3 dny jsem strávil v nemocnici, mal jsem operační zákrok a potom v podstatě chodil jsem o barlách, bol jsem pozrieť chlapcov, myslím, že na 3 zápasy a většinu času jsem bol doma. Kdy jsi začal s nějakým lehčím tréninkem, s nějakou rekonvalescencí? Tak po silovni jsem mohl být v podstatě aj so sadrou, aj s tou ortezou, kterou jsem dostal a běhat, v podstatě ľahký výklus jsem začal před týždňou. Zapojuješ se do přípravy, do letní přípravy, budeš mít nějaké úlevy nebo budeš mít stejný program jako ostatní hráči? To zatiaľ neviem, mám ísť ešte na jeden rentgen, mám ísť zajtra, takže uvidím, čo povie doktor, ale určite by som chcel začať prípravu spolu s mužstvom. Jinak tvé pocity práve z té operované a zranené nohy, bolí ťa to ešte, cítiš to, nebo vše probíhá podľa plánu? Tak cítim to hlavne pri zmene pohybu, ale pri normálnom behu vôbec. Bude ešte probíhať nejaká doléčovací fáze, nebo už všechno máš za sebou? Tak už všetko mám za sebou, už v podstate začnem behať a uvidím, kedy to bude môcť naplno. Určite ses už tešil, že vlastne po tých měsících v úvozovkách nic nedelání, že zase se zapojíš do nejaké fyzické aktivity a hlavne, že zase budeš medzi spoluhráči. Tak určite som sa tešil, ja som chcel som, že to bude o niečo skôr, ale nedalo sa. A určitě se těším. Štěpáne, skončila dovolená, začala příprava, naplno se rozbíhá. Jak jsi strávil v podstatě ten měsíc volna? Tak já neměl celý měsíc, já jsem vlastně ještě hrál 3 zápasy za Bčko, takže mi skončila sezona až 20. Pak jsme vlastně s přítelkyní odjeli na dovolenou a vrátil jsem se vlastně v pondělí, takže aspoň jsem si to trošku užil a jsem spokojený. Ty jsi v podstatě tu právě skončenou sezonu nezažil příliš dobrém, protože tě hodně limitovalo právě zranění kotníku, moc si toho ani neodehrál. Co dělá ta noha nyní před začátkem v podstatě přípravy? Tak ta noha je to lepší, než to bylo, takže za to jsem rád a uvidíme, jak to bude pokračovat a doufám, že odehraju celou přípravu a pak už se budu soustředit jenom na ligu. Myslíš si, že se můžeš naplno zapojit do tréninku, v podstatě už ten kotník zatěžovat bez nějakých úlev? Tak já doufám, že jo, a budu se snažit otrénovat všechno a uvidíme, jak to dopadne, tak snad to bude dobrý. Jaké bylo shledání po nějaké té delší pauze právě se svými spoluhráči? Tak určitě to je příjemné, jako zase kluky vidět po nějaké době a už jsme si vlastně udržovali na kontaktu, psali jsme si a teď už se zase vidíme, takže to zase začíná na novo od pondělí. Koukám na číslo tvého dresu a je tam 18. Ty jsi mýval 11. Jak to, že ta změna? Tak já už vlastně jsem přišel vlastně do první rokem do Ačka, tak každý rok jsem měl číslo, nejdřív 20, pak 21, 11 a teď mám 18, protože vlastně jsme si říkali, že s přítelkyní tam má taky 18 vázený, tak jsem si vzal taky, mně se líbí číslo 8, takže jsme to tak nějak skoubili dohromady. Nebylo to náhodou tak, že tě o ně požádal Karol Kysel, který v podstatě tady před rokem s 11 na drese působil? Tak já jsem mu chtěl určitě taky nechat, protože 11 se mu s ní dařilo a mě moc ne ten rok, tak jsem radši změnil zase číslo jako jiný rok. Věříš, že ti 18 přinese štěstí? Doufám, že jo.